Claudine prošvihla výprodej v Transylvania Secret, nebo se zapomněla učit? Nemohla jsem. Brácha mi sežral poznámky. Jo, jasně. Nenamluvíš nám, že se nedívala na největší monstra Ameriky? Tak jo, protože to bylo finálový kolo. Nemohla jsem se udržet. Vážně, holky, co teď budu dělat? No, posaď se vedle Goulie. Mám podvádět? Jo? Ona je tady nejchytřejší holka. Vím, co bych dělala. Takže, třído, připravte si pera a začínáme. Zbývá minuta. Tak jak to je? Konec. Díky. Kéž by se mě zeptali, kdo vypadl v největších monstrech Ameriky. Vážně jsem se měla učit.